Mimoňské skautské trhy. 17. prosince, den před poslední adventní nedělí, se dvůr skautského domu v Mimoni změnil v tržiště, kde se daly koupit různé výrobky dětí, vánoční stromky, ale třeba i živý kapr. A jelikož v prosinci už žádné teplo není, tak k dostání bylo i něco pro zahřátí. Teplý čaj, ale i teplá medovina, i něco dobrého na zub se našlo. Na pultech a stolech byla k mání keramika, pletené výrobky, různé ozdoby a spousta dalších věcí, které děti z velké většiny vlastnoručně vyrobily. A jako hezké zpestření zaspívali i malé děti ze základní školy Podralském a po nich přišlo na řadu i dobré country. I přes nepřízeň počasí přišla spousta lidí a věřím, že nikdo nelitoval.